Takže čau, dneska jedeme na další koncert, tentokrát do Koutu u Poděbrad. Po nějakých asi dvou letech se tam dneska objevíme zase, už se na to těší úplně neskutečně. Počasí vypadá zatím docela krásně, že nikdo není mráček, ale tak to je u nás, že v Domažlicích. Snad to takhle nějak vypadá i v Koutech. Tak jo, já akorát vyrážím, je 9 ráno, no a jdem. Jsme akorát ve šatně, která vypadá takhle, a my společně s Davidem Kolerem zaparkovali jsme tady. Levá kočka se dostává do středu, pravá útočí, pravá se pomalinku zamotává, levá vysouvá obranu a už je to tam zapadlo. A dopadlo to dobře. Co ty nevymyslíš, jako to mi řekni? Ještě máme prodlužování, vypadá to na poslední gol. Střelec se dostává do velkého vápna, střela vedle. Gól! Chci skákat, chci lítat, budu hrdina století. Chci skákat, chci lítat, říkaj, že supy často letí. Wow, řeknu vám, je to fuška to zvládnout sám, ale šance jdou rovnou za mnou, love a sláva potečou. No wow, nečekám, sklidím hype a letím dál. Není čas se ptát, na místě stát, z výšky se na vás budu smát. Chci skákat, chci lítat, z mýho sídla dostánu křídla jako sup za kořistí. Chci skákat, chci lítat, stačí to pochopit, vždyť supy často letí. Chci skákat. Už tady trdeme hodinu, ujeli jsme kilometr, ještě dva zbývají. Dojezd nám teďka píše 21.45. No jo, tak prostě jako, k něčemu to dobrý je, no. Stojíme tady, teďka už teda se díky bohu, pokud teda Marek usoudí, že se může rozjet. No, OK, takže v tohle rozjíždíme, čekáme tady ještě další, další dvě hodiny, no jasně no, prosím, než na výstražkách ne. To tam pustí, ty vole. Prostě tam pravo v dodávce normálně jako to, na výstražkách, no. No, každopádně jsme potkali kolegu ze Sandviče, tím toho zdravíme všichni. A my se ozveme, až budeme třeba v Praze, nebo blíž v Praze, nebo až budeme mít zase něco zajímavého, co bychom vám sdělili. Tak se nám tady stal další neštvar, kromě toho, že jako scout do, jako, scout do Prahy. Ty debile, vole! Ježiši, že to chcípá za jízdy. Z Kout do Prahy, kde vlastně běžně je cesta, prostě trvá hodinku necelou, nějakých 50 minutek, tak my nám už teďka navigace hlásí, že nějaký 2 a 3/4 hodiny, nebo 2,5 hodiny. Dvě a půl hodiny nám teďka hlásí navigace, což je docela bída, ale co je ještě horší věc, je to, že nám do prdele začalo vařit auto. Teďka to nevidím, protože je chcíplý, protože my teďka aspoň jakoby dojedeme a chcípneme to auto, aby to nevařilo, protože prostě to auto vaří. Můžete mi říct, z jakého důvodu který ten debil hází na velký pán. Prostě. Je to vidět? Jo, je to vidět, jak to tam je. Jako pro...